bojí nečišťovat tady tu přírodu? To už jsme dorazili nahoru. Máme tady kámoše. No. Ahoj všichni, já vás zdravím z dalšího dne. Teďko budeme vyrážet do Prahy, a to proto, že my jsme vlastně nějaký 3 týdny zpátky byli s Leonkem na očích. Jak vždycky chodíme po půl roce na kontroly, tak se mu to konečně zlepšilo. Je tam zlepšení, což jsme samozřejmě všichni rádi. A samozřejmě dělali jsme nový brýličky. A přišla mi zpráva, že už jsou hotový, takže si pro něj jedeme. Tak jdem. Jdeme. Je to prosto. Dobré ráno. To by samozřejmě nemuselo být, abych... Nemusela vracet pro klíče, že jo? Tak šup, sednout, já jdu otevřít vrata. Tak počkejte, jo? Počkej. Leo už jde napřed. No, tak poslední chvíle tady s těma brejličkama, Leo. A musíme se zastavit někde na oběd. Že už je 12:30. Tak jdem. Bývá zvykem, tak jsme se samozřejmě trefili do pauzy. Takže musíme ještě počkat asi 10 minut, což není tak hrozný. Abyste náhodou neseděli vedle sebe. Hele, kámo, ty jdeš zítra holiči konečně. Ale se to pěstuje dlouhý. No, musíš. Do culík nechceš, tak... No. Tak kuka! Paráda! Co? Dobrý, jo. Takový jsi chtěl? Jo. Líbí se ti? Jo. Už takhle už se v nich vidíš? Jo. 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 Tak paráda. Máme kozičky. Máme tady kámoše. My máme kozlítka asi. A já se to už vyfotil. Vyfotil se ho? Paráda. Krásný. Ha! Vyfotil jsem si kozu! Je musí být teplo. Že? Vodáce. A tady taky. Takovýhle výhled tady máme. To je dobrý. Sice ještě nejsme na vrcholku. Ale někdy v půlce asi. A už jsme jakože takhle vysoko. A je to úplně jakože krásný výhled. Tamhle je ti pták. Vidíme i na vrcholek. Hore je nějaký jiný. Hodně jiných. Tamhle nějaký město. To je nějaká stodola dole. To je nějaký pole. Tam je asi taky nějaký barák, mami. Tam na vrcholku je taky nějaký. Takový bílý, já se nevím. Jo. Takže jdeme nahoru. Vicky, co si o téhle cestě myslíš? Vicky, co si o téhle cestě myslíš? Dobrý den, myslím si o tom, že je to výborná cesta. Fak. Jasně. Dobrý. A... OK. To jste neměl natáček. Mě to dá, já vím. Lidi si říkají o to, aby si natočila nějaký to... Nějaký jako video zase ty. Že prý třeba o fotbale nebo tak. Jo, tak... tak jo. Když to půjde, tak jo. Tak si to můžeš vzít třeba zejít? Zítra. Jakože na Duklu, jo. Jakože bych třeba vzal, řekla Terce, Baru a to, jo. A Vali a Natce. Jo, udělej to jako vodníková, vem si to doma do kabiny, pak to vem normálně na rozeběhání. No, no. Dobrý. Dobrý. Jo, už dobrý, si to můžeš na sebe to otočit. Můžem si kousnout do špendlíku. Nope. Proč? Nenatáčí se takhle ze spodu. Máš si to otoč a podívej se na sebe. Jak se to mám otočit? Počkej. Ti to bude jo. No, nevadí. Takže jdeme. Tak co, mami, jaký máš... Co? Jak se tomu říká?
pocity z dnešního výšlapu. Pocity mám takový, že mám žízeň a je hrozný dusno. Jo, ano, přesně tak. Mami, dáš mi potom pšel. Co? Napít. Dáš mi potom napít. Jo. Ochutnat ti dám. Tak jo, napít. Ochutnat. Tak jo. Tak já, když tak řeknu tátové. A jednou slyšíš. Jo, jako, najednou slyšíš. Ale zase odpočívá. Mám přesně tak. Pojď ty. Žena nuka, kde tam bude? To budeš nosit trička, viď? Cože? Trénuješ? Co trénuješ? Takhle budeš nosit trička. Ty ne. Ale větram si to. Jo. Tak si mojí novou tehtovají jdu. Máme už potřebu napít. Taky já taky, ale prostě musíme vydržet. A za jedlo tam budem. I zuby. Za jak dlouho tam budem? Nevím. Tak to je hodně špatný. Tak si to teďko převezmu já, když to Vicky už nebaví. Může to vezmu nebude nějaký profík. Hala. Já, my jsme vyrazili s dětma na Házemburg. Dneska jsme, vlastně i včerejší večer, i dnešní jako dopoledne, jsme se nemohli za Boha domluvit, kam pojedeme na výlet. Protože každý chtěl někam úplně jinak. Hele, 400 metrů. Z hůru děti. Záfram. Nahoru. No, takže jsme nakonec vyrazili na Házemburg, i když Vicky byla proti. Ale přehlasovali jsme. Ale je to v pohodě. Nakonec. Jo, jsme dorazili nahoru. Posledních pár set metrů bylo fakt jako těžkých. To jsme seděli každou chvíli a už jsme se modlili, aby jsme byli nahoře. Takže naštěstí tady je malinkatej kiosek, takže my jsme si koupili birel, děti si koupili limču. Užívání synovec bývalého polského krále Štěpána Bátory, sedmihradský vévoda Zikmun Bátory. V roce 1613. Tak, sedni si, teda, na prdel. Tak, super, v roce 1613 panství přišlo do vlastnictví Šternbergů. Jsem červená, já jsem se asi možná spálila trošku. A to jsem namazaná, ale. Do 30. leté války, kdy byly Dietrichštejnové a od roku 1852 až do zastavení v roce 1945 vlastnili jejich příbuzní Herbrštejnové. Koncem 19. století se část vrchu třikrát sesula. No, to si říkala, že nakonec nepůjdeš, viď? A šla si. Co si škladíš? Že je to škladidlo. Půjdeme už dalo. Je teplo. Půjdeme. Ale je tady pěkný výhled. To je. Je to dobrý, funguje to. Trošku mi to upadlo. Trošku. Tak co vy? Na nučkové. Podívejte, jim zbladla ta smetana. Tak takový škody. Jo. Já už nanučka nemám, bohužel. Ha! Víš, který jsme si dali zmizlinu, já mám zatím nejvíc. Můžeš to tam hodit? Ne, tam je koš. Ty budeš nečišťovat tady tu přírodu? Zas prostý slovo bude 10 minut minus na telefonu. Chacha. To bude to platí taky. Au. Ha, já byl zatím jenom na něm hodinu. Mně jo. Hodinu. To bylo za trest nenabijeme. Sakra. Tau! No, to je to Aha. Já úplně nechci tou zkratkou. Já nejdu zkratkou, ne, já nejdu. Ne, Bůh ví, kam vylezem. No. A jak vylezem? Mami, můžu svoji vodu? Můžu taky. To brzo pijeme. Jo. Teď nám došli na nůčky. Musíme to zapít na nůčky. Stává se. Hej, tady brok, prostě. Dobrý den. Dobrý den.
Otevřeš mi to? Klasu. Ale tam je to celý, že už bychom tam byli. Čerstvěte se a mažeme. Kam mažem domů? I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers.